Dříve, než budem poslouchat Boží slovo, mám pro vás několik oznámení. Dnes odpoledne je pro zájemce, kteří, pro lidi, kteří mají rádi hudbu, nabídka přijít do Mariánských hor, kde v 18 hodin bude gospel. Takže v Mariánských horách, v modlitebně v Mariánských horách, bude gospel smart. Pro ty, kteří mají rádi nějaký pohyb, na zítřejší den, na neděli je na 17 hodin je objednaný laser game. Informace jsou u Renaty Kaminské, kdo by měl zájem přijít. Ve čtvrtek potom plánujeme běžné modlitební setkání, tak jako každý týden v 18 hodin ve čtvrtek zde. Za 14 dnů Tady bude asi méně mládeže a to z toho důvodu, že mládež má zase jednou roční akci velikou a to je mírák, Takže sobota, tedy od pátku do neděle čtvrt, nebo od pátka až sobota 4. a 5. bude Mírák, který bude v aule Vysoké školy Báňské. A zároveň toho 5. začíná modlitební týden. Tak jako každý rok bude modlitební týden, přednášky tohoto modlitebního týdne jsou k dispozici k zakoupení v traktátu. Tak a nyní i příjemná povinnost nebo přednost. Čas běží všem stejně a někteří se v minulých dnech právě dožívali svého životního výhybilea. To je sestra Jiřinka Sikorová, sestra Petra Kupčíkova, Kuba Martásek a bratr Petr Foldina Starší všem jim chci popřát boží požehnání, aby cítili boží přítomnost i v těch chvílích, kdy se necítí třeba někdy dobře, možná někdy osamoceně, ale aby nacházeli v Pánu Bohu jistotu, že je stále s nimi. A v tuto chvíli je čas i pro naše dary, které můžeme dát. A já prosím, aby byly rozdány obálky na sbírku, která je určena pro potřeby našeho sboru. Chci vám vyjádřit poděkování za dosavadní dary, štědrost, kterou máte a přispíváte i na to, abychom se zde mohli pravidelně scházet, My mohli jsme svítit, měli jsme zde teplo. Takže děkuji vám za vaši ochotu. Můžete přispět nyní do těchto obálek, můžete i různým jiným způsobem poslat své peníze, prostředky na účet. Takže ještě jednou děkuji za vaše dary, kež Pán Bůh je požehná, aby posloužili, jak bude nejlépe potřeba. A v tuto chvíli prosím děti, aby přišli dopředu, ty, kteří jsou tady, možná jich moc není, ale některé tu jsou a všechny děti, které nás třeba sledují, protože teď je právě příběh pro ně, prosím Ivču, která si pro ně připravila příběh, aby přišla sem a děti dávejte pozor. V tom. Nehlučte děti ani muk, povím vám příběh z lesních luk. Bude to příběh pravdivý o mravencích a cvrčkovi. Byl letní čas a hřál i stín, když dotýkal se kopretin, k nimž slétali se broučci mušky, motýly, včelky, řetenušky. Na kraji lesa zámek stál, však nebydl v něm žádný král, ba ani rytíř, ani kníže, měli tam byty, sály, spíže, mravenci z lesních palouků a do lesa a na louku každý den. Všichni velcí malí pro potravu se rozbíhali. A do kotu much a včel, tam jasný hlásek houslí zněl. Po nocích zazněl ještě z šera a jásal vždy až do večera. To cvrček hrál, jak ráno vstal, už pod bradu si housle dal a hrál pak na ně bez únavy a po vašte všechno z hlavy. Kdo neslyšel by děti rád tak rozjásané housle hrát? Vše vábí k tanci, i ty včelky se točí jako u veselky. Jen mraveničci samý spěch se nepřipojí k tanci hned. Ne, že by byli k hudbě hluší, však z práce nic je nevyruší. Až padnou sněhy na náš hrad. Nechceme poznat, co je hlad. Moudrý si místo tancování na zimu jídlo raději zhání. Cvrček má z toho jenom smích. Kde pak je zima, kde je sníh? Dokud je léto, hraju letu. Má pro mne sousto v každém květu. A nedá housle odbrady a mravenečci z náklady dál pospíchají loukou lesem, ať včas těch zásob hodně snesem. Když při té práci nesnadné, někdo z nich znaven upadne, hned je tu zdravotnická hlídka a položí ho na nosítka. Jen někdy večer, než jdou spát, mravenci přijdou poslouchat usednou v mechu mezi smrčky a cvrček pozve další cvrčky a housle cvrččí kapely zahrají koncert veselý. Tak veselý, že vše s ním zpívá a kdo je znaven, pookřívá. Odzvonil srpen červenci a svědomití ravenci dál plní spíže mraveniště pak první list slét na strniště. A cvrček stále s houslemi. Už podzim kráčí po zemi až žluď a červeň stromy zdobí. A cvrček nedbá o zásoby. Poslední kvítek dávno zvat. Z mlhami přišel listopad. Bubnuje je déšť a vítr sviští. Mravenci už jsou v mraveništi a cvrček venku osaměl. Už nehrák tanci much a včel, bezradně bloudí vlhkým chladem, však víc než zimou trpí hladem. Sklamán se vrací ze všech míst, kde v létě vždycky měl co jíst a doma má jen prázdné mísy. Housle, ty dávno neladí si. Pak prvním sněm zbělel den a cvrček padl vysílen. A na housle mu tiše sněží. Však mravenci už k němu běží. A když se cvrček probudil, už sníh a hlad ho nestudil. Byl v mraveništi, v teplém sále a mravenci ho neustále dál pobízeli. Aby jet, však toho děti taky sněd. Když všechno snědl, všechno dopil, zahanben oči k zemi sklopil. Nebyl jsem moudrý, teď to vím, ach, jak pak se vám odměním. O tom už nemluv cvrčku, milý. My sami jsme ti dlužní byli. Když si tak pěkně v louce hrál, každý hned lehčej pracoval. Zvedni za zhousle, prosíme tě, a hraj nám cvrčku, jako v létě. Z radostí řek a housle vzal a hrál a hrál a hrál. A hrál. Děti určitě i dospělí se po naučení z toho našli tam, tak já vás jenom poprosím, jestli by mi asi už jenom Alex nakreslil nějaký hezký obrázek a já mu třeba něco pěkného za to dám. Děkuji. Děkuji za příběh pro děti. Vybavil jsem si jednu básničku o pracovitých mravenečcích, nebo spíš o jednom, který se polámal. Možná, že si také na ní vzpomenete: polámal se mraveneček. Z přírody se máme hodně co učit, a já ještě jednou děkuji za tento příběh pro děti. A v tuto chvíli už bych chtěl sem nahoru pozvat sestru Alenku Kupčikovou. Sestra je mezi námi poprvé. Ne, že by zde v Zábřehu nebyl, ale tady na tomto místě pojď dál, prosím. Já bych ti chtěl popřát Boží požehnání a chci se sklonit k modlíbě. Nebeský Otče, prosím, buď s námi se všemi v tuto chvíli, požehnej sestře, dávej jí slova, ta, která jí ty vložíš do úst, aby oslovila naše srdce a i naši mysl. Buď s námi v tuto chvíli. Amen. Tak myslím, že jsem se stihla přivítat se všemi, nebo téměř se všemi. A přeji vám všem hezkou sobotu, tak jako jí mám já. Když jsem poslouchala ten příběh, tak jsem si vzpomněla na stejnou básničku. A navíc jsem si vzpomněla, v Kunčicích máme takovou zahrádku a tam během letošního roku takové mraveniště mi tam vyrostlo ale nechala jsem ho, protože tam nepotřebuju, tam nechodíme tak často, tak jsem si říkala, jenom tam raveničci hezky žijte, nechám vás, ať v zimě náhodou nezmrznete. Když jsme jeli do Frenč, z Frenštátu tady ráno, tak my s Mírkem moc v autě ne, nepovídáme. A tak mám vždycky prostor si vzpomínat a kromě toho, že k zabřehu mě váže to, že tady mám syna, nevěstu a dvě krásná vnoučata, tak si vzpomenu na některé příhody, které jsem tady měla možnost i s váma ostatníma prožít. A jedna, ta byla trochu pro mě teda, nebyla tak usměvná jako asi pro mládežníky. Jednou jsem tady taky prostě byla a teď odcházím, odcházím a ve dveřích stály nějací čtyři chlapci. No a tak já jsem šla samozřejmě takhle. A oni mi, někdo mi dával koláč, natácku koláč. A tak jsem ho drapla a šla jsem dál. A teďkom slyším za sebou takový trošku smích. Já si říkám, co jsem udělala špatně. A zjistila jsem, že ten koláč jsem si vzala od svého Ondráška, Akorát, že když on měří takhle, tak já jsem se nedívala nahoru, tak já jsem ho samozřejmě v tu chvíli vůbec nepoznala. Přišla jsem, jak kdyby byl cizí, no cizí, v uvozovkách cizí, jako kterýkoliv jiný mládežník. A na to asi nezapomenu do své smrti, protože prostě nepoznat nebo nevšimnout si svého vnuka, no tak to je teda pro babičku velká ostuda. A to tak vnímám. <hým> jak to, že jsem tady? Kdyby bylo na, Ro na, Robertovi, tak ten už mě to říkal dva, tři roky, možná i víc zpátky, ale vždycky jsem se to z toho nějak vyzula. Říkám, Robíku, ne, vy tam máte lepší a všechno možné. A nějak se to vždycky vyšlo až naposled. Já nevěřím v životě moc na náhody. Já nevím, jak vy, ale já ne. Já vím, že pán Bůh to všechno má takhle všechno v mém životě udělané a když mám něco udělat, tak on mi to dá dopředu vědět, že mě vede a pověřuje mě někdy i nějakými úkoly, některé jsou až těžší. A když tady mám stát, tak pro mě je to velká výzva, ale přednost. Protože pán Bůh chce, abych s ním spolupracovala. A to přednost je. A když se vrátím k těm náhodám nebo nenáhodám, je to asi měsíc, tak jsem dočetla, možná jste to někdy čet, někdo četli od Daniela Dudy, velký příběh Bible. A moc se mi to líbilo. Často se tam vracel právě ke stvoření, a tak se mi to všechno prolínalo, prolínalo. A do toho, to bylo ve víkendu, jsem to dočetla, myslím v neděli, já si vždycky čtu ještě večer, když manžel spí. A v úterý telefonát, někdo cizí. První jsem nerozuměla jméno, pak už mi to došlo. A nebyl to Robert, ale byl to váš kazatel a ptal se, jestli bych mohla přijet. A já tak jsem se chtěla vymlouvat, ale moc to nešlo. A tak když mi dal datumy a říká, no kdybys přijela 22. října, tak je to o stvoření sobota. Proto tam máme ty, ta čísla, a stvoření. O tom se tak dobře mluví. A já jsem si říkala, aha, v tu chvíli, jestli se to všechno šrotí, tak jsem si říkala, tak dočetla jsem o stvoření a teď kom je prostě kazatel a znovu o stvoření, tak to určitě pán Bůh takhle nějak zařídil a tak to udělal. Takže znovu mám možnost s panem Bohem spolupracovat, slyšet, co mi chce říct, a potom potom se s váma s těmi myšlenkami rozdělit. Tak když řeknu slovo stvoření, teď to není zrovna řečnická otázka. Tak do které knihy nebo kapitoly případně mě dovedete? Výborně. Druhá. druhá první Možíšova, první, druhá kapitola. Ještě někdo? U nás tam ještě bylo potom jedna myšlenka. Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, skrze něho všechno stvořené bylo, to jsou taky. Takže to je to první stvoření. Takže my, mám to tam napsané třikrát, a proč to tam mám třikrát, to už vám nebudu teď ani po vás chtít, ať mi říkáte, ono se k tomu dostaneme a uvidíte, že ty tři myšlenky k tomu stvoření všechny tři patří. Takže vejdeme k tomu Genesis první a druhá kapitola. Tyto kapitoly jsou snad nejčtenější, protože když někdo dostane Biblii, tak automaticky, tak jako každou knihu, otevřu, začnu číst. A ty první kapitoly jsou dokonce čtivé, bych řekla. My jsme teď s manželem začali číst při pobožnosti, teda od začátku večer, když si děláme. A ty další kapitoly, no to jsou sama jména, já je ani neumím vyslovit pořádně. Ale ty první, druhá, třetí, to je takové čtivé, tak si myslím, že tam téměř každý dojde. A já chci nejdříve vyzvednout jednu myšlenku, a to je, že nechci říct, jak pán Bůh stvořil. To není předmětem těch prvních dvou kapitol a není to cíl toho, co pán Bůh řekl, ale že to pán Bůh udělal. On řekl a stalo se. Potom úvodním verši na počátku stvořil Bůh nebe a zemi, to je taková nějaká slavnostní řeč, tak tam máme obsažené to, že pán Bůh tu je a že je konající. A teprve potom je zpráva o stvoření v šesti dnech a sedmý den, že je den odpočinku. Bratr mi hnedka řekl, když jsem přišla dole, o přestávce říká, aha, dneska bude o stvoření. Ano, tam mám první, dvě, tři, čtyři, pět, šest, to připravil Robert. Prý může to tak být, já říkám, ano, super. A potom říkám, mohla by tam být ale mezerka, a to nevím, jestli na to už přišel, nepřišel, že je tam jedna, dvě, tři, mezerka čtyři, pět, šest. Každý den v těch. Prvních třech dnech, kdy tvořil jako kdyby prostor, Pán Bůh stvořil něco, o čem věděl, že bude potřebovat. A první, druhý, třetí den je, že tvořil prostor. První, a vždycky v tom něco rozdělil. První den rozdělil tmu a světlo, druhý den oblohu nahoře a dole a třetí den na souš a voda. Potom jeden, čtyři, pět, šest, a ty dny, jako kdyby kopírovali vždycky zase k tomu prvnímu dnu, protože ve čtvrtém dní stvořil větší a menší světlo. Patý den, já jsem si toho dříve nevšimla, až jsem si připravovala to kázání, tak jsem si toho všimla, takže to mám čerstvě nastudované. Potom druhý den nahoře a dole voda. Nahoře stvořil ptáky a dole ryby. A potom v tom šestém dnu zase kopíruje třetí, kdy na souši dal člov... zvířata a posléze člověka. A když jsem si to takhle srovnala, tak jsem si říkala, ano, má to logiku. A protože já jsem matematik, tak pro mě všechno vždycky musí mít nějakou logiku. To je mi velice blízké. A teprve potom Stvořil doslova a do písmene ten sedmý den. Korunou stvoření se říká, že je člověk, ale podle toho, jak to tam máme napsáno, tak to není úplně pravda. Vrchol stvoření je den sedmý, je to později označené jako sobota, a hlavním cílem dne odpočinku je společenství. Jsou to vztahy. Děti, protože když je tady mám, tak vlastně musím říkat jenom, co je pravda, tak mi řeknou, že za posledních dnech, možná je to s těma přibývajícíma rokama, tak člověk na ty vztahy dá daleko větší důraz. Když byly děcka v první, ve druhé třídě, tak za vysvědčení dostali stovku nebo dvě stovky podle toho, jak kdy. Ale poslední dva roky už jsem to tak nedělala, Dala jsem jim do rodiny každému nějakou částku a říkám, a jeďte na nějaký výlet, udělejte si hezký víkend. Prostě je to, co by vás zbližovalo, protože vím, jak je to moc důležité. Pro člověka začíná život. Vrchol stvoření jsou věci a bytosti a také člověk. Ale top, to nejdůležitější, je to člověk, který žije v boží přítomnosti. Boží blí, blízkosti a přijímá jeho požehnání. To je smysl stvoření. Abychom my a lidé, my lidé, vstoupili do svahu, vztahu se svým Bohem. On nám tuto schopnost dává. Už jsem se zmínila. Mi dělá teda kázání, než si připravím, tak mi to vždycky dost trvá, protože prostě chci vědět něco víc než jindy. Takže studuju si různé materiály a tak mimo jiné jsem, jsem nastudovala, kolikrát v té první a druhé kapitole je číslo sedm anebo násobek toho čísla sedm. A to mě zase velice oslovilo, že třeba jenom první sedm slov bylo na začátku Potom je tam 35 krát slovo Bůh, což je taky násobek 7, 5x7 a podobně. Možná někteří to věděli jste, ale pro mě to byla taková novina a zajím, velice zajímavá věc, protože 7 je číslo dokonalosti, číslo plnosti, tak jak to znám od dětství, ale tohle to bylo něco navíc. To je jenom tak pro zajímavost. Dříve, právě než se ještě dále zastavím, tak v dnešním uvažování chci připomenout, čemu my adventisté vlastně věříme. Máme takovou knihu, bych řekla, a tam je napsané Stvoření. Bůh je stvořitel všeho, v písmu podal spolehlivou zprávu o své stvořitelské činnosti. V šesti dnech stvořil Bůh všechno pozemské tvorstvo a odpočinul dne sedmého onoho prvního týdne tak ustanovil sobotu jako pam trvalý památník svého dokončeného stvořitelského díla. První muž a žena byli učiněni k obrazu božímu jako vrcholné dílo stvoření. Obdrželi vládu nad světem zodpovědnost pečovat o něj. Svět byl po dokončeném stvoření velmi dobrý a zvěstoval boží slávu. V tom tam máme Bůh Otec. Bůh je stvořitel, původce, udržovatel a svrchovaný vládce celého stvoření. Potom tam máme Bůh syn, Bůh věčný syn, skrze něj byly stvořeny všechny věci. Nečtu to úplně celé, potom se k tomu ještě vrátím a některé věci právě ještě doplním. A Bůh Duch Svatý je věčný Bůh duch. Spolupůsobil s otcem a synem při stvoření. Ještě se chci s vámi, milá mládeží, milá děti, podělit o jeden poznatek, který mě moc oslovil. A to z několika důvodů. Když jsem to studovala, tak jsem zjistila, že v první kapitole je, pa. a potom jsem si to ověřovala, protože když jsem si to načetla, tak jsem si zkoušela, jestli je to pravda a je. Je pán Bůh vždycky nazván jenom jako Bůh. Hebrejský El nebo Elohim, a což znamená nejvyšší, mocný, silný. Právě takový, jaký musel být, když tvořil. Musel být nejchytřejší. Prostě mít sílu, aby to všechno dokázal. Také druhá kapitola je kapitola o stvoření. Já se prozradím, když jsme četli, vždycky čteme dvě kapitoly, tak jsme četli první a druhou a říká Mirkovi, Mirku, to je nějaké divné, že je to jako kdyby pro mě to tam bylo jinak a najednou jsem v tom měla trošinku chaos, ale tím, že jsem dočetla i ty ostatní věci, tak jsem pochopila, že to tak není. A v té druhé kapitole tam nezáleží na tom, co Bůh udělal, ale proč to udělal. Pánu šlo o to, a říká mi v té druhé kapitole, proč ten svět takhle stvořil. Vytvořil to naprosto skvěle. Udělal to pro mě, udělal to pro prvního člověka, ale také pro nás, kteří žijeme o šest tisíc let později. Pán Bůh stvořil celou zem v těch šesti dnech, stvořil člověka, aby mu bylo dobře. A i ta druhá kapitola je vlastně v těch sedmi krocích. A i zde je vyzvížen ten sedmý den. Ale je tu ještě jedna rozdílnost, možná, že pro někoho to je známa věc, doufám, že aspoň pro někoho nová, že v té druhé kapitole je pán Bůh je hospodin. Když otevřete tu druhou kapitolu, tak už je tam vždycky Bůh, hospodin. A hospodin, co to znamená? Není to žádný překlad z hebrejštiny, je to JHVH a to znamená, že je to takové speciální, blízké, osobní. Prostě představuje se nám tam Bůh jako ten, který je nám moc blízko, který je nám nejblíž, jak to jenom jde. Pán Bůh nás převyšuje. Když jsme slabí, tak je to Bůh, který nám dává sílu, který nás podpírá, tam je Elohim. Ale často jsem unavená. V našem zborečku, možná, že i ve vašem, jsou sestry, které jsou sami. Jsou bratři, kteří se cítí osamocení. A právě potom vedle mě a vedle tebe je Bůh, hospodin. Ten laskavý, který mě chytne za ruku, který mě obejme, když není žádný jiný, kdo by to mohl udělat. Také máme ve zborečku starší sestry. Já jsem dlouhé roky pracovala mládež, děti, chvíli pokladník a znovu děti až do léta, kdy mě dali jako diakonku. A když jsem začala navštěvovat i sestry, které se mi zdály, že jsou vždycky v pohodě, vždycky usměvavé, tak najednou mi jedna říká, víš, ráno se mi všechno jak kdyby vře. A tehdy, tehdy, si zpívám písničku o újmi v potichu, o újmi ruku moji a vedne sám. A úplně cítím, jak mne pán Bůh drží a objímá, protože je ta sestra sama. Možná, že podobně to máte. Já to tak mívám. Takže to jsou takové dva pohledy na Pána Boha. Na mého i tvého Boha. Někdy se ti představí jako silný, ale jiný jako, jindy jako ten, který tě vede. Bůh Otec. Právě teď vám tam bliklo to Otec. Protože přirovnání Boha k Otci nic blížšího a lepšího si neumím představit. Tomu rozumíme, to známe. Tu je ta první část, to slovo stvoření. A budu končit poezií v Genesis v první kapitole ve 27. a 8. verši máme napsané. Bůh stvořil člověka k obrazu svému, k obrazu stvoř božímu stvořil člověka, stvořil Adama, a Evu. Bůh je stvořitel, dává život a trochu z té moci dává také člověku, muži a ženě. Dokonce i oni mohou dávat život, ale člověk tu moc nemá úplně od sebe. Vždycky v pozadí stojí pán Bůh. Když jsem se dívala u nás máme miminko, když jsem se dívala na vaše kázání, tak před dvěma týdny také jste měli vítání malého miminka. Pro mě tam bylo blízké ještě to, že tam vnučka zpívala písničku, což jsem ji viděla takhle poprvé zpívat, tak jako babičku to zahřálo, že to je samozřejmé. No a u nás jsou kašlíkovi a ti mají jeho také chlapečka. I to je stvoření. Pán Bůh stvořil Adama a Evu, aby na této zemi panovali, ale když je něco k obrazu Božímu, pán Bůh je ten, který vládne, pán Bůh je ten, který všechno řídí, pán Bůh je ale také ten, který nejvíc miluje, který všechno má, o všechno se stará a stvořil k obrazu svému člověka. A tak jako on se stará, tak i my se máme starat o tuto naší zem. Můžeme ji i vládnout, ale má to být v moudrosti a také s láskou pečovat nejen o zem, ale také o ty, kteří jsou kolem nás. Nejdůležitější úlokol svěřil člověku. Člověku, člověče, stvořuj, svěřují ti tento svět a dělej ho dobrým. Člověk byl stvořen mimo jiné také proto, aby pracoval, aby zemi obdělával a střežil. To bylo ještě předtím, než byl hřích. Měl práci, která ho měla někam posunovat, která ho měla naplňovat. A byli jsme na navštěvě s jednou sestrou u takové staré sestry a Eva říká, já nevím, co na té nové zemi pořád budu dělat. A potom jsem si vzpomněla na to kázání, to už jsem měla rozdělané a říkám, tam budeš pracovat, neboj. Ono to tak opravdu bude. To druhé stvoření, to navedu, Izajáš 43. kapitola, verš 18 až 19. Nepřipomínejte si dřívější věci a dávnějšími věcmi se nezabývejte. Hle, činím novou věc a už vzchází. Což to nevíte? Když se si všimli, tak tam bliklo u toho druhého stvoření, že pán Bůh dělá nového člověka. Vím, že jsem nyní použila trošku výraz, trošku víc adventní nebo náboženský, než je pro mě zvykem. A zvlášť, když se to vysílá, ale potom to ještě právě doplním, aby to všichni měli možnost pochopit, jak jsem to myslela. Nepřipomínejte si dřívější věci. Dávnými věcmi se nezabývejte. To říká u Izajáše, ale tentýž Bůh zase říká Rozpomeňte se, jak jsem vás vedl. Bible představuje velký jeden příběh, který se skládá z dělčích příběhů, z osobních příběhů a ten můj a také tvůj bratře a sestro do toho zapadá. Svým obsahem je ten můj a tvůj příběh součástí příběhu Biblem. V úvodu jsem už řekla, že vždycky si připravuji kázání tak zhruba ty dva, tři měsíce, možná i díl. A tentokrát, když mě pán Bůh takovou myšlenku dal, tak potom kazatel váš mi to doplnil. A vždycky chci vědět něco víc, než vím normálně. A tady chci, milá mládeži, zvláště mládeži, říct, že Pán Bůh i v tobě chce vytvořit nového člověka. Od začátku si Pán Bůh přál, aby byli byli nejen spolu, ale zejména, aby byli společně se svým Bohem. A když se člověk začal skrývat, první člověk zklamal, pak znovu Bůh přichází a znovu je to ten milující, laskavý, ten, který mě chce držet, ten, který mě chce vést. A ve verši 19. říkám u toho Izajáše, hle, činím novou věc, což to nevíte. Jdu za tebou, Aleno, jdu za tebou, Luboši, Mirku, Zdeňku a s tebou činím novou věc, co pak to nevidíš. Znovu připomenu, co vyznává naše církev v této oblasti. Křtem vyznáváme svou víru ve smrt a zmrtvých vstání Ježíše Krista a svědčíme, že jsme zemřeli hříchu a chceme žít novým životem. Stvořil nás proto, abychom byli blízko navzájem, ale hlavně s Pánem Bohem, aby nám požehnal. Podskud se vrátím k té sobotě jako dní stvoření, tak čtu v Genesis 2. kapitole ve třetím verši. Bůh sedmý den požehnal a posvětil nebo oddělil ho, protože v něm přestal s veškerým svým dílem, které Bůh stvořil a učinil. To je hlavní důvod soboty. Požehnání, posvěcení, to je první dar Boží milostí pro mě, pro prvního člověka a také pro nás dnes. Získat Boží požehnání, to je víc než to ekonomické, které třeba my tady v naší republice máme. Je to dokonce víc než zdraví. Bůh chce nám dát všechno, protože On všechno má. A přijmout sobotu, to znamená, že se s ním chceme potkat, že se na něj těšíme, že si s ním chceme povídat. A tady musím doplnit ten výraz syn, protože on je tam můj spasitel, stal se člověkem a skrze něho se uskutečnilo spasení. Je mnoho míst v písně, kde se o tomhle hovoří. A já otevřu pouze jeden, jedno místo. Těm pak, kteří ho přijali a věří v jeho jméno, dál moc stát se božími dětmi. Je to zaznamenáno v, Janě, v Janově Evangeliu v první kapitole ve verši 12. kde hovoří mimo jiné, také o tom, že Bůh nebo Ježíš byl ten, kdo měl život, kdo byl světlo lidí že to je to pravé světlo, které osvěcuje každého člověka. Každého člověka. Každý člověk má možnost to světlo přijmout. A nebo odmítnout. Nemůžeme se vymlouvat na to, že už to tak je dané, protože Adam s Evou. Ne, ne. Ty i já máme novou možnost Ježíše přijmout a na mě je, jak se rozhodnu. A teď je tam něco nádherného. Ti, kteří v něj uvěřili, dostali dar. Obdrželi nový titul Boží děti. Nevím, jak čtete třeba internet, já, protože musím ho ráno otevřít v práci, tak tam na mě vždycky něco vyskočí a v poslední době na mě tam vyskočila to, že král v, v, Anglii zrušil některé ty prince a princezny, že to tam to. A do toho, když jsem si říkala, aha, a pán Bůh mi zrovna právě dává nový titul. Být božím dítětem. To znamená mít domov, Znamená to, že mě můj otec zná a má mě rád. V kázání mývám takové různé příběhy. Mám a ráda si čtu večer, když už jsem unavená, příběhy od Ferrera Bruna. A s jedním bych se chtěla podělit a prosím Susku, jestli by nám přečetla o káchní strategii. Kachní strategie Tři mladíci plně studovali u slavných učitelů. Když studium úspěšně dokončili, slíbili si, že se rozejdou do světa, ale za rok se znovu sejdou a přinesou v sebou to, co najdou nejcennějšího. První z nich hned věděl, co má hledat. Největší a nejvzácnější drahokam. Jezdil světem křížem, krážem, překonal moře, pouště i vysoké hory. Projel všechna města, dokud nenašel ten nejkrásnější drahý drah, kámen, který kdy spatřil světlo světa. Pak se radostně vrátil na místo, kde se měl setkat s přáteli. Druhý mladík se vrátil nedlouho poté. Za ruku vedl překrásnou a milou dívku a prohlásil: Na světě není nic drahocenějšího než dva lidé, kteří se milují. A pak všichni společně očekávali třetího přítele. Uplynulo však mnoho let, než se vrátil. Vydal se totiž hledat Boha. Vyptával se sl slovutných duchovních učitelů, ale Boha nenašel. Celé dny ležel v knihách, ale ani v nich Boha nenašel. Vydal všechno, co měl, ale ani pak Boha nenašel. Jednoho dne si unavený lehl na trávu u jezera. Jeho pozornost upoutala kachna, která v Rákosí namáhavě zháněla o dohromady kachňátka, jež se jí tam postrácela. Mláďat bylo hodně a každé zvědavě plavalo někam jinam. Kachně se podařilo všechny je zhromáždit trpevé tehdy, když zapadlo slunce. V tu chvíli se mladík usmál a vydal se na zpáteční cestu. Když se všichni tři přátelé setkali, první ukázal drahokam a druhý dívku, s níž se mezi tím oženil. Třetí neměl nic. Zeptali se ho, co ceného jsi našel ty? Musí to být obrovský poklad, když, je ti v, když ti jeho hledání zabralo tolik let. Vidíme ti to na očích. Já jsem hledal Boha, odpověděl třetí mladík. A našel si ho? Divile se ti dva. Zjistil jsem, že on hledal mě. Pán Bůh nás hledá. Ale hledá nás někdy roky, někdy měsíce, hledá nás každý den. A sobota, to je zvláštní okamžik pro Pána Boha, kdy chce být se mnou, kdy chce být s tebou. Co uděláme s, ním, co nám, s tím, co nám Bůh nabízí? I tuto dnešní sobotu mu chci říct, pane, tu je mé otevřené srdce, tu stojím a čekám, jak mi požehnáš. Děkuji ti za těch šest dní, kdy se mohla pracovat. Děkuji ti za těch šest dní, říkají si mladí manželé, kdy můžeme vychovávat své děti, že můžou chodit, mohou chodit do školy. Děkuji ti, že se můžeme dívat na tu krásnou přírodu. Děkuji ti, že ale v tento den ti, Pane Bože, děkuji, že si mohu připomenout stvoření, že si mohu připomenout, co jsi pro mě udělal a že mohu přijmout tvé požehnání. Já chci být s tebou. Být novým stvořením, člověkem, tentokrát se zeptám jak. Zachariáš ve čtvrté kapitole v šestém verši říká ne silou ani mocí, ale duchem mým, právý hospodin. Ne lidskou silou, ne lidskou mocí, dokonce ani boží silou to nejde. Je to tichý, tichý hlas ducha. Tehdy může ve mně tvořit nové stvoření. Tehdy k nám promlouvá a je na mě i na tobě, jestli řekneme své ano. To chce někdy změnu. Teda, řekla bych, to chce vždycky změnu. Pro mladé lidi ti to mají jednoduché, bych řekla. V dnešní době oni i klidně jedou do Anglie nebo do Ameriky. Je to pro ně otázka rozhodnutí měsíce třeba. Pro mě by to teda bylo celoživotní boj. Ale ti to mají jednodušší. Ale pořád tam mám vždycky to ale. Co to rozhodnutí pro Pána Boha? A co mi starší? Jakou změnu v mém životě chce Pán Bůh dosáhnout? Vidíme okolnosti, které se převalují, s některými úplně si nevíme ani rady. My i tobě platí výzva, zaznamenána u Ezechiele, Ezechiele 36:26. Dám vám nové srdce, nového ducha, dám do vašeho nitra. Odstraním srdce kamené z vašeho těla, dám vám srdce masité. To platí pro všechny. Bůh chce, abychom se změnili a to hluboce, protože výměna srdce, to je velká změna když si to člověk představí opravdově. Pán Bůh používá dnešní svět, aby nás probudil. Nemáme radí změnu. Já s přivývajícím věkem mám ty změny čím dál méně radší. Všechno by mělo být tak, jak to bylo a to by bylo super. Ale ani tohle není. Ale jednu změnu, tak tu mám moc ráda a na tu se těším. Tam mi totiž stačí málo. Pán Bůh říká, vylijí ducha svého. To není žádná pro mě práce. To je práce Pana Boha. On to dělá. Já musím jenom říct, ano, jsem tu připravena tu změnu přijmout. Ale když jsem se nad tím zamýšlela a bavila jsem se o tom smrkem, tak říkám, ono to teda není až tak malá v vozovkách práce pro mě, protože to je velká změna. Pokud to naplním, tak je změna v mé rodině, v mém zborečku, také v církvi a je to změna, která je vidět. Krustu mi k tomu dává Pán každou sobotu a také tu dnešní, kterou, jak kazatel mi řekl, je sobota o stvoření, je sobota o požehnání. Bůh mě miluje, jaká jsem. Ale protože mě miluje, tak nechce, abych taková zůstala. O tom mluví 2 Korinským, 5. kapitola, 17. verš, kde je napsané: Je-li kdo v Kristu, je nové stvoření. Staré věci pomluvili, hle. Je tu všechno nové. A to je pořád. Je tu. Je to dnes. Takže když už jsem věřící od svých devíti let, to je nějakých šedesát téměř, tak přesto Pán Bůh mi to znovu říká. Je tu všechno nové i pro tebe, Aleno. Objevovat, k čemu mě zve a k čemu si mě chce použít ten, který mě stvořil a obdaroval, mi může umožnit načerpat po vzbuzení. Znát své místo v božím plánu je prevence, jak jít dál. A to třetí stvoření, to začnu doplním, doplněním toho, toho, co pán Bůh říká o tom synu. Přijdu pro vás. Znovu přijde v slávě, aby probud, provždy vysvobodil svůj lid a ozn a... Obnovil všechny věci. Takhle to tam je v té knize celé. Asi se vrátím 2005. Na jednu krásnou nedělí, kdy Ježíš jde do Emmaus, přivdává se k dvěma učen, k dvěma mužům a vy víte, co mám na mysli. Ježíš jim ukázal na to, že smrt je začátek nové naděje nového příběhu. Vypravěl jim příběh od počátku, začal od Mojžíše, pokračoval, pokračoval, a všechno do sebe tak zapadalo, všechno bylo tak jasné. Nakonec i ten příběh Ježíše, jeho života i smrti. To je příběh celé Bible. A co oni? Jejich beznaděj a zoufalství se obě se změnilo v naději. Třetí odstavec to bude odstavec o stvoření. To je, co nám pán Bůh, otec, syn i Duch Svatý, co dělají pro mě, pro tebe, protože jsem Boží dítě. Bůh mi chystá domov, kde bude stále se mnou. Když pán Bůh pobýval se svými učetníky zde na této zemi, tak viděl, že jsou spokojeni, klidní, když byl blízko nich, když byly takové nějaké uh, události, kdy farizové viděl, viděli, že farizové na něho útočí, tak měli i strach, smatek, ale on chápal právě i to, že mají strach z toho, co bude dál, a proto jim při jedné příležitosti říká pro mě jedno z nejkrásnějších zaslíbení, která znám, která znám už dávno. A to je zaznamenáno u Jana ve 14. kapitole, první až třetí verš. Ať se vaše srdce nechvěje, věříte v Boha i ve mě věřte. V domě otce mého přibytkové mnozí jsou, by nebylo tak, pověděl bych vám. Jdu, abych vám připravil místo. A když odejdu a připravím vám místo, tak zase přijdu, abyste tam, kde jsem já, i vy byli. Už toto zaslíbení by mi stačilo, abych se těšila na budoucnost. Vždyť vím, co krásného zde Pán Bůh stvořil, co všechno udělal, a to dneska už zdaleka není tak dokonalé. Ale když se podívám na jaře, jak vykvetají první květinky. Vojtík, to je ten jeden vnuk, tak ten má hrozně rád Petr Klíče, protože to je jedno z prvních kvítek, které vidí a vždycky se mu hrozně líbí. Za druhé má žlutou barvu, on má hrozně rád žlutou, tak já mám v práci takový svak, kde je to poprvé vždycky než někde jinde, tak já mu to vždycky donesu. On má z toho do dneška radost, když už má třináct. Ale když jdu třeba k Marušce, ona bydlí v Trojanovicích a u baráku má nádherný potůček, ten je úžasný. A nebo když vyjedu na hory a tam se podívám a vidím krásnou přírodu. To všechno pán Bůh, pán Bůh dělá. Na novou zemi se také ale, nebo hlavně těším proto, že mě tam čeká otevřená náruč mého milujícího otce. Ten, s který se mnou šel zde na této zemi, šel se mnou každý den, je se mnou i tuto sobotu. Říkala jsem před chvíli, že já, ale také ty, milá sestro, milí bratře, že jsme doslova a do písmene božími dětmi. A tak my vlastně jdeme domů. Tam, tam máme dar, který nám pán Bůh teprve dává. A co tam bude, to nechci předjímat. Já to totiž nevím. Něco si umím před... vyčíst z Bible. první korinským je napsané ve druhé kapitole. Co oko nevidělo, co na lidskou mysl nevstoupilo, co srdce vůbec nedovede si představit, to pán Bůh chystá těm, kteří ho milují. Ve Frenštátě, když mám kázání, tak často si takhle beru mladé lidi a oni mi odpoví, ano, teto, já můžeš se mnou počítat a je super, že to takhle se mohla udělat i u vás. A teď bych poprosila Míšu, jestli by mi přečetla k tomuto tématu tež takový krátký příběh. V nemocnici ležela stařenka. Právě si povídala s farářem, který ji přišel navštívit. Pán mi dopřál nádherný život. Jsem připravena odejít. Já vím, přitekal tiše, tiše fara, farář. Ale přála bych si jednu věc. Až umřu, chci jít do hrobu se lžičkou v ruce. Proč se lžičkou? Podíval se farář. Proč chcete mít v ruce právě lžičku? Ráda jsem chodila na oslavy a vždycky, když jsem přišla ke svému místu u stolu, podívala jsem se, jestli u talíře je také lžička. To znamenalo, že bude také moučník nebo zmrzlina. Ale já pořád nechápu. To znamenalo, že nakonec přijde to nejlepší. A právě to chci říct, říct o svém pohřbu. Až se budou lidé divit, co mám v ruce, chci, abyste řekl, že tu žičku držím, protože to nejlepší teprve přijde. Sobota stvoření. Znovu a znovu se k ní dnes vracím, protože má v souvislost vlastně i s tou novou zemí. Člověk byl stvořen pro společenství, spolu navzájem, ale zejména pro společenství s Bohem. Po celou věčnost, budeme mít možnost pracovat, budeme cestovat, budeme se vzdělávat, budeme si povídat různé věci, ale věřím a vím jistě, že i na Nové zemi bude sobota, kdy budeme společně více než ty jiné dny se svým Bohem a On nám bude žehnat. O Nové zemi také máme takovou základní stručnou věroučnou informaci. Na nové zemi, kde přebývá spravedlnost, Bůh poskytne vykoupeným trvalý domov, dokonalé prostředí pro věčný život, lásku, radost a vzdělání. Ve své přítomnosti Bůh sám tam bude přebývat se svým lidem a utrpení ani smrt tam nebude. Velký spor skončí a hříchu již nebude. Všechny živé i neživé bude zvěstovat, že Bůh je láska a Bůh bude vládnout na věky. Zde na zemi je nám hezky. Máme hezkou sobotu, jsme obklopeni rodinou, která nás vnímá, můžeme si s ní povídat, máme kolem sebe také bratry a sestry, mládežníci, myslím, že i u vás se scházejí, tam si zpívají, povídají a přesto končím slovy knihy Zjevení o tom, co bude a na co se těším. Zjevení 21. kapitola, tam budu číst od prvního verše. A viděl jsem nové nebe, novou zemi, neboť první nebe a první země pominuli a moře již vůbec nebylo. A slyšel jsem veliký hlas od trůnu. Hle, příbytek Boží uprostřed lidí, Bůh bude přebývat mezi nimi a oni budou jeho lid. On sám, jejich Bůh, bude s nimi a setře jim každou slzu z očí a smrti již nebude ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude. Neboť co bylo, pominulo. Ten, který seděl na trůnu, řekl, hle, všechno tvořím nové. A řekl, napiš, tato slova jsou věrná a pravá. Amen. Děkuji sestře Alence za její slovo, za to, že s námi otvírala, připomínala ty základní pravdy, že jsme mohli uvažovat o Bohu, který je nám blízko a je to Bůh, který je stvořitelem nejenom kdysi dávno, ale je stvořitelem, který tvoří nová srdce a také i do budoucna pro nás chystá krásné nové věci. A pojďme nyní na závěr v tuto chvíli zpívat k oslavě Boží píseň 261, krásnou vlast, která právě ho hovoří o tom, co pán Bůh pro nás přichystal. V modlitbě pak prosím sestru Alenku Kupčíkovou. veliký, laskavý Otčenáš. Pane Ježíši, děkujeme ti, Duchu Svatý, že i ty máš v tom plánu spasení své místo, který nás oslovuješ, který nám ukazuješ, jak nás Bůh miluje. Děkujeme ti za tuto sobotu, ale stejně tak za každou jinou protože v nich nám žehnáš víc než kdy jindy. Ale vnímáme, že nás vedeš za ruku a chráníš nás po každý den. Děkujeme ti, Bože, že zde máš svůj lid, který oslovuje ty, kteří jsou kolem nás, aby všichni mohli jít do tvého království, které chystáš. Děkujeme ti, že jsme tvé děti a ve tvém království nás přivíneš do své milující náruče. Děkujeme ti za tvé požehnání v dnešní den. A prosím, aby si nás takto rozpustil a chránil po každý den našeho života, abychom s tebou chtěli jít jako to nové stvoření, které na tebe spoléhá, protože ty všechno můžeš, ty nás miluješ. Amen. Pro dnešek se s vámi loučím, přeji vám boží požehnání, krásné prožití sobotního odpoledne a těším se opět za týden na setkání. V tuto chvíli budeme ještě zpívat píseň 284.